Stojíme na pozorovatelně hvězdárny Karlovy Vary a se mnou je tu vedoucí této hvězdárny pan Miroslav Spurný. A já a společně se mnou Krtek se ptáme, jaké programy tady děláte, zejména pro mládež. Tak my se tady věnujeme především mládeži, jsou to vlastně programy počínaje běžným astronomickým pozorováním, na které můžete večer přijít vlastně prakticky od 1. března, máme otevřeno každý den na objednávku. Pak děláme víkendové akce, kdy děti se tady vlastně vzdělávají, jsou tu třeba celý víkend, dokonce tady i spí, bydlí tu, jí a přitom mají prostě bohatý program. Další aktivity jsou tábory letní, které jsou zaměřeny většinou na astronomii nebo také kosmonautiku. Shodou okolností letos budeme pořádat celkem 3 tyto tábory, takže ta nabídka je tady poměrně bohatá. Co je pro vás nejtěžší v tom úsilí přitáhnout děti a mladé lidi k zájmu o vědu, techniku, o astronomii a kosmonautiku? Tak asi v současné době je to dost jejich přístup vlastně k těmhle těm aktivitám, kdy pro ně je často pohodlnější si vlézt k internetu a prohlížet si tam obrázky, než někam jít a vlastně být třeba členem party, která se tím zabývá. Jste tady v Karlovy Vary jsou prvním místem, kde jsme s Krtkem začal program do kosmu s Krtkem. Myslíte si, že takovýto program, kdy americký astronaut veme sebou Krtka na oběžnou dráhu na poslední misi raketoplánu, může pomoci s osvětou kosmonautiky? Tak já si myslím určitě. Samozřejmě bych se přimlouval za to, aby se po tom letu natočil díl přímo Krtečka animovaný, jak byl Krtek ve vesmíru. Každopádně nám tahle ta kampaň určitě v něčem pomůže, protože běžní lidé, když sem přijdou, tak se rádi podívají na naše pohádky a samozřejmě ten Krtek je taková postavička, která je opravdu známá prakticky po celém světě. Takže pokud potom děti uvidí večerníček, tak si třeba často spojí s nějakou takovou institucí a určitě vyrazí.